Firma Moravec kvalitní ponožky s výrobnou ve Skrochovicích nedaleko Opavy se může pyšnit hned několika zajímavými vlastnostmi. Tou první je individuální přístup ke každé zakázce. Individuální přístup znamená to, že když přijde ta zakázka, tak každé zakázce se věnujeme skoro na míru, protože zákazníci mají požadavky, že chcou vyplétat do ponožky loga nebo do podkolenek. Takže ke každému přistupujeme tak, že s tím prokonzultujeme, do jaké části ponožky chce to logo vložit, jaké barvy chce použít, jaký styl pletení, jestli to má být froté nebo tenká, jestli to má být nějaká termoponožka nebo termopodkolenka. Za svou 17-letou historii se společnost stala stabilním zaměstnavatelem. V poslední době navíc výrobu rozšířila na 3 směny. No, ty začátky byly opravdu těžké, že to jsme začínali s jedním pletacím strojem, nyní už máme 23 pletacích strojů a snažíme se rozšiřovat dál tu výrobu. Na tady těchto strojech se vlastně začínala veškeré pletení a tohle to je vlastně stroj, který je víceméně hodně mechanický. Jak můžete vidět, vlastně jsou tady ještě různé páky a táhla, které vlastně ovládají celý stroj. A tady můžeme vidět vlastně ryze elektrické zařízení, které je moderní a které vlastně tu ponožku udělá luxusně s tím, že ji dokáže i sešít. Pro firmu z Opavska je velkou konkurencí asijská produkce, která zaplavuje zdejší trh miliony velmi levných ponožek. Tím, že máme výrobu v České republice, nikde jinde žádné pobočky nemáme, nic nedovážíme, tak se musíme vyloženě orientovat na ty potřeby těch českých zákazníků. Takže když něco vyrábíme, tak vyrábíme v malých sériích, tak, aby jsme se zacílili do těch konkrétních potřeb těch českých zákazníků nebo tady toho místního trhu, protože když to máme z konkurence, nebo konkurence je čínská, tak tam se ty páry vyrábí v milionech a my je tady vyrábíme třeba v tisících. Jo? Takže v tom je ten rozdíl oproti té asijské konkurenci, že tady opravdu jdeme do těch barev, jdeme do toho designu, jak ten český zákazník požaduje. Pokud je vám název firmy povědomý, pak je to nejspíš proto, že manažeři neváhají podporovat sportující mládež v regionu. Kvalitní ponožky jsou například partnerem florbalového turnaje Chess Street Hockey, pořádaného televizí Polar. My se tady do toho zapojeme tím, že vyrábíme jak ty ponožky s logem, tak i tady ty místní kluby, ať je to gymnastika, ať je to fotbal, nebo různé jiné aktivity, cyklistické oddíly, tak pro ně se snažíme vždycky vycházet vstříc v tom, že pro ně vyrobíme ty ponožky s logem a tím, jako podporujeme ty místní organizace. A v neposlední řadě stojí za zmínku, že společnost se snaží svou výrobou nezatěžovat životní prostředí. Máme tady vlastní objekt, ve kterém vyrábíme ty ponožky a na střeše jsme si umístili solární panely, ze kterých čerpáme energii elektrickou na výrobu těch ponožek a dále jsme si zřídili tady to, že pletací stroje nakumulují velké množství tepla a tímto teplem my topíme tady ve skladě, takže i když je tady zima nebo jsme v zimním období, tak tady máme nějakých 23 stupňů, 24 stupňů a vůbec nemusíme topit, takže nevyužíváme žádné uhlí, nespotřebováme žádnou energii, ale to teplo, které bychom vypustili ven, tak ho tady spotřebováváme v topení.